Ahoj, Koko. Ahoj, Charlie. Mám batohu nové fixy a všechny jsou třpitivé. Mám všechny možné barvy, ale nejradši mám fialovou. Můžu ti je ukázat? Páni, co to je, Bingo? Moje kostky. Je, pamatuju si na ně. Takové jsem měla, když jsem byla malá. Jo, můžu si hrát? Ale já tu kostku potřebuji na svou věž. Co pak tu není dost kostek pro vás oba? Tady máš, Bingu, na tu svou věž. Děkuji, Flope. Já udělám duhu a začnu s krásnou fialovou. Fialová je má nejoblíbenější. Je už skoro vyšší než ty, Flope. Je už skoro tak vysoká, jako jsem já? Ještě ne. Potřebuješ víc kostek. Pak tmavě modrá, hezká fialová, tmavě modrá a zelená a žlutá. Takhle jdou ty barvy za sebou, takhle jdou za sebou do duhy. Tady. Hej, hej, opatrně. Ta tvoje věž se trochu vyklá. Je už tak velká jako já? Už skoro ano, Bingu. Modrá, zelená, žlutá. Nekousej do toho, Charlie. Kostky jsou na stavění, nejsou k jídlu. Kuky kuk. Červená přijde až později. Červená je v mé duze až poslední. Ještě tu nemám oranžovou. Oranžová, červená, duhu máš nad hlavou. Takhle jsou ty barvy za sebou, tohle jsou všechny barvy duhy. Poleba ze smetanového jogurtu. Tahle je pro Sulu. Jedna pro panda. Jedna pro mě. Kdo ještě přijde, Flope? Koko a Charlie. No, máš pravdu. Velká pro Koko a malinká pro Charlieho. Protože je miminko. To ano. Flop a má a padžetka. Na Bingu, co takhle ovocná dekorace? Mňami. Sula má ráda maliny. Jedna malina pro Sulu už se nese. Sem, Flope. Chceš to dodělat sám, Bingu? Ano. Kiwi pro panda. Víno pro Koko. A banán pro Charlieho. A pro králíčka Binga? Mrkev. Tady. Mrkev mám nejradši. To ano. A co chceš ty, Flope? Já mám rád borůvky. Tady. Jedna pro mě, jedna pro Amu a tady je jedna pro pačetku. Vypadá to moc lahodně. A dáme ten dort na podnos? Ano, pomůžu ti. Dobře. No, opatrně. Vezmi ho z téhle strany a já ho vezmu z téhle. Připravený? Jo. Pozor a zvednou. Dobře. Dokázali jsme to, Flope. Dobrá práce, Bingu. Pro všechny to bude milé překvapení. Bingu, to jsem já. Sulo, už jdu. Udělal jsem dort. Ahoj, Amo. Ahoj, Flope. Ahoj, Sulo. Bingu. Cítím tu něco dobroučkého. Ano, je to dort. Udělal jsem ho já. Dorty mám moc ráda. No, Sula se na tvůj dortový večírek moc těšila. Ano. Víš ty co? Já taky. A co je to za dort, Bingu? To je překvapení. Ukážeš mi ho? Ano, je v kuchyni. Ale nikomu to neříkej, Sulo. Dobře, Bingu. Měli jste se dnes dobře, Flope? Ano. Hej.
Podívej, Sulo. Páni, to je můj dort. Ten vypadá vážně lahodně, Bingu. Je na něm kiwi a mrkev. Ano. A víno. A hele, malina. Ta je pro tebe. Kde? Tady. Kde? Tady. Tady. Ne. Ach, Bingu. Rychle, dáme ho zpátky. Dobře. Zůstaň. Ach, ne. Myslím, že to nefunguje, Bingu. Ach, ne. Je celý zničený. Co je to tu za dortový povyk? Ne. Pane, jo? To je ale neobvyklý dort. Ano. Co se stalo, Bingu? Chtěl jsem jen Sule ukázat její malinu, Flope. Ale dort nám najednou spadl. A rozpadl se nám. Všichni přijdou na můj dortový večírek. Jenže my nemůžeme jíst zničený dort. To nemůžeme. A kdo říká, že nemůžete jíst zničený dort? A jaký by měl dort být, Bingu? Moc dobroučký. Ano. Přesně tak, moc dobroučký. A ochutnali jste ho? Ne. Ráda bych ho ochutnala, jestli to nevadí. Ano. Je dobroučký, Bingu. Tak co? Je moc dobroučký. Hele, Sulo, našel jsem tvou malinu. Je, děkuju, Bingu. Na. Teď je z něj rozpadlý dort. Rozpadlý dort pro všechny. Ano. Dám ten dort na talířky a vy si běžte umýt ty ulepené prstíky. Dobře. Jo. Už se to smývá. Lepí to. A už jsou tady. Rychle, Sulo. To jsou ostatní. Rychle. Ahoj, Koko. Ahoj, Flame. To je moje mrkvička. Dobře. Banán pro Charlieho. Kiwi pro Panda. A tenhle je pro... Ahojky. Ahoj. Ahoj, Charlie. Udělal jsem rozpadný dort. Rozpadný dort? Skvělý. Zní to báječně. Kdo si dá rozpadný dort? Já. Já. Taky. Rozpadlý dort pro všechny. To ano. Rozlámaný dort. To je Bingův svět. A všem moc chutnal. Dopil jsem džus. Hotovo. Vypij to. Vy tři s těmi krabičkami děláte zajímavé pískavé zvuky. Fadžitka dokáže pískat i bez krabičky. Jak to děláš, Fadžitko? A nejdřív našpolíte rty, asi takhle. Pak se zhluboka nadechnete a pak velmi jemně fouknete. Zkuste to znova. Našpolit rty, nadechnout a foukat. Páni, je to těžké. Je to těžké. Pískání je potřeba dlouho cvičit. Flope, ty to umíš. O, ano, umím. Ale ne tak dobře jako Fadžitka. Ta na to totiž má talent. Co je to talent? Talent je umět něco zvláštního. Fadžitka má talent na pískání. A Flop má talent na hru na sansulu. Já mám taky talent, Flope. Jistě, každý má talent, Bingu. Jen ho musíš objevit. Já jeden mám. Mám talent na troubení chobotem. Dívejte. Páni. Já to hned zkusím. Já taky. Myslím, Pando, že my dva chobotí talent nemáme. Je to těžké, když nemáte chob. Ahoj, Fadžitko. Ahoj, Bingu. Flop má nákupní seznam a já mu pomáhám. Oh, ahoj, Flope.
Ahoj, Padžetko. Co první, Flope? Tak se podíváme. První je zelí. Zelí! Tady! Děkuju, Bingu. A teď potřebujeme 6 mrkví. O, já pro ně dojdu. Mrkve. 1, 2, 3. Mám 3, Flope. Fajn. A já mám 4, 5 a 6. Mrkev mám nejradši. Jo, a tyhle vypadají lahodně. Potřebujeme ještě něco, Flope? Ano, vajíčka. Tady. Opatrně, Bingu. Ano, vajíčka se snadno rozbíjí. Dobře. Dobrá práce, Bingu. A to už je všechno. Počkat, na jednu věc jsem zapomněl. Jakou? Na dobrůdku po večeři. O, a na jakou dobrůdku? No, chceš si ji vybrat ty, Bingu? Ano, vybírání mi jde. Tyhle. Můžeme koupit tyhle, prosím? Flope. Jasně. Mrkvové mafiny. Taky je mám nejradši. Tenhle je pro mě a tenhle je pro Flopa. Skvělá volba, Bingu. A to už je všechno? Jo, myslím, že jo. Jedno zelí. A 6 mrkví, ano. A vajíčka. Ajeje, není jedno prasklé? Ne, myslím, že není. Tak dobře, tady to je, Flope. Bude to 65. Přeju vám dobrou chuť. Děkuju, Padžetko. Kde pak je Bing? Pojď, Bingu, půjdeme uvařit večeři. Ano, půjdeme. Tady jsi. Tak pojď, jdeme. Ahoj, Flope, ahoj, Bingu. Ahoj, Padžetko. Ahoj, Arlo. Flope, můžu ti s tou večeří pomoct? Jasně, to by bylo fajn. Ahoj. Ahoj. Snažím se najít knihovnu. Ano, jeď až na konec cesty, pak odboč doprava a na semaforech, potom doleva. Knihovna je napravo. Dobře, děkuju, jsi moc laskavý. Nemáš zač, tak ahojky. Ahoj. Co pak to tam máš, Bingu? Lízátko, je jahodové. A kde jsi ho vzal? Je moje. Našel jsem ho v obchodě. A zaplatili jsme za to lízátko? Ne. No, jestliže jsme za něj nezaplatili, obávám se, že pořád patří Padžetce. Můžu si ho nechat? Nemůžeš, Bingu. Není tvoje. Proč ne? Není přece správné, když si něco vezmeš bez placení, ne? Říká se tomu krádež. Můžu ho vrátit? Mohl bys ho vrátit, ale myslíš, že by si ho teď někdo chtěl koupit? Ne. Už jsem ho olízal. Máš pravdu. Vrátit už ho nemůžeme. Nevěděl jsem, že to byla krádež. Mrzí mě to, Flope. Co třeba, kdybychom se vrátili a promluvili si s Padžetkou? Tak jo. Tak pojď. Ahoj, Bingu, ahoj, Flope. Vrátili jste se brzy. Ahoj, Padžetko. Ahoj, Padžetko. To nic, Bingu. Omlouvám se, Padžetko. Omlouváš se a za co? Ukradl jsem ti lízátko, ale nevěděl jsem, že to byla krádež. A i jsem ho olízal. Aha, dobře. Mám si ho vzít? Jo. Děkuju, Bingu. Neměl jsi to lízátko brát, ale jsi moc statečný, že ses mi přišel omluvit. Děkuju, Padžetko.
A teď to lízátko zaplatíme. Tady to je. Děkuji, Flope. Už vím. Mohl bych za ní zaplatit tímhle. Aha, děkuji, Bingu. Omluva. To je Bingův svět. Už si dáme ty mafiny, Flope? Jo. Připraveni? Ano. Vrn. Je, Hipoty. Děkuju, Amo. Moc rádo se stalo. Hipoty. Hopity. Vrn. Hop. Hele, kdo tě pozval k nám na kávu? Zdá se, že Hopity by chtěl udělat vrn ven. Tam dole je víc místa. Ano, tam venku může klidně letět až do nebe. To jo! Jdeme, Sulo! Ahoj, Flope! Ahoj, Bingu, já počkám tady. A teď musí zvládnout doletět až na měsíc. Jo! Hipoty, Hopity, vrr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 
žádné věci. Hypoty, hopity, hypoty, hypoty, kde pak je Bingu? Sulo, tamhle je. Ach ne, moc tě prosím, slez hned dolů, hypoty. Myslím, že sama dolů nepůjde. To nic, Sulo. Hopity je skvělý záchranář. Tak pojď, Hopity. Hypoty potřebuje pomoc. Hopity... Vrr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 
Já si nemyslím, že se vrátí Bingu. Hopity! Hipoty! Hopity! Pojďme pro Amu, pomůže nám. Amo! Už jdu! Ale Sulo, samotným se jim tam nahoře nebude líbit. Co je to tady za povyk? Hráli jsme si a bylo to moc fajn. Jo, jenomže Hipoty pak uvízla na stromě. A Hopity šel nahoru sundat. Jenže tam uvízl i on. To je pravda. Pomůžete nám je teda sundat, prosím? Ano. No jasně, že jo. Ale budu potřebovat vaši pomoc. Pojďte. To nic, Bingu. Počkám tu s Hopitym. Dobře, už jdu. Děkuju. Děkujeme, Bingu. Dobře, a teď mi ten žebřík oba podržte, prosím. Ama už jde, Hopity. Jsou v pořádku? Jasně, že jsou, Bingu. A říkají, ať se tak nestrachujete. Tak, už letí. Vrn! Hipoty! Děkuji, že jsi nám pomohla, Amo. Moc rádo se stalo. Děkuju. Vrn! Hipoty! Hopity! Vrn! Aha, mrkev! Tady! Ano, to je ona. Dobrá práce, Bingu. Tak dobrá. Tady máme další. Rajče! Už ho vidím! Tady! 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 Správně, našel jsi rajče. Jupi! Dobrá práce, pando. Zbožňuju rajčata. Fuj, já mám rád banán. Já zase mrkev a rajčata. A jahody, brokolici a hrozny. O, Sulo, ze všeho toho jídla mi začalo hrozně kručet v bříšku. Kdo by si dal oběd? Já! Pando, koukni na mou krabičku na oběd. Hobity, vrn! Hele, Bingu, koukni na mou krabičku na oběd. Jsou stejné. Jsou stejné. Hele, Flope, jsou stejné. To ano. Moje ne. Páni, koukni na tuhle.
A nemá stejnou jako ty ještě někdo? Ne, nalepila jsem si tam tyhle nálepky sama, takže nikdo na světě takovouhle nemá. Je jedinečná. No, tak proč jsem tady úplně sama a čekám tu, než si před naším obědem umyju ruce, no? Tak jdeme! Už jdu! Tak pojď! Tak, vidím, že máte nové krabičky na oběd. Ano, a je na nich hopitý vrn. A jsou stejné. To ne. Ale ano. Hotovo, Bingu. Jo. Hopitý vrn! Pando, umí ta tvoje tohle? Ano. Tak já, Bingu, umí tvoje tohle? Ano. Tak jo, Pando, umí tvoje tohle? Hopitý vrn! Páni, nevěděl jsem, že to umí. Hopitý vrn! Hopitý vrn! Hopitý vrn! Vrn! No, zdá se mi, že vy dva rošťáci nemáte hlad. A? Tak já vaše jídlo sklidím. Ne, ale já mám hlad, Amo. Já mám taky hlad. Flop má taky hlad. Tak pojď, Flope, udělám ti bagel. No, děkuju, Amo, to je moc milé. Rajčata? Chtěl jsem mrkvový sendvič. Flope? Šel jsi pro ten bagel. Mrkev? Chtěl jsem rajčatový bagel. Sýr, mňam, mňam. Ach ne, rajčatový džús. Kde je moje mrkvová šťáva? Tohle není moje. Hroznový džús. Rajčata. Mrkev? Hej! Máš můj oběd, Pando. Ne, ty máš můj oběd. Já ten tvůj nechci. Tady máš. Na, vem si ten svůj. Hele! Na, tohle je pro tebe. Či je tenhle? No a co tenhle? Tady máš, Bingu. Tenhle já nechci. Vidíš, tenhle je můj. Ne. Ten je můj. Všechno se pomíchalo. Tady je tvoje krabička. Ne, tahle je moje. To je moje krabička. Je na ní zepředu hopity. Tak je moje. Jsou stejné. Pando, tahle je moje. Ne. Hele, co je to tu za hladový povyk? Co je, Bingu? Pando má moji krabičku a nechce mi ji vrátit. Ne, nemám. Tahle je moje. Víš jistě, že má Pando tu tvou, Bingu? Ano. No, mně připadají stejné. Ve které krabičce byla mrkev? V téhle. V téhle. A kdo z vás má rád mrkev? Já mám rád mrkev. Takže tahle je tvoje. A tahle je tvoje, Pando. Moje krabička na oběd. A teď už víme jistě, která je čí. Co myslíš, Bingu? Já si to svojí nespletu, protože na ní mám nálepku. Můžeme si je polepit? Jo! Můžu dojít pro nálepky? Jasně. Tady jsou. Díky, Sulho. Tak, kdo by chtěl nálepku? Já! Můžu si vzít raketu, prosím? Můžeš, Bingu. Jakou si vybereš ty? Vyber si raketu. Ne, já si vyberu nějakou jinou. Abychom neměli stejnou. Žábu. Kvák. Letíme! Kvák. Letíme! Hopity říká, ahoj, milá Hypoty. Ahoj, Hopity. Říká, že se mu líbí tvoje křídla.
Jejda. Bingu. Promiň. Můžeme si udělat večírek. Oh. Jsi pozvaný a ty jsi taky pozvaný. Oh, říká, že ano. Dort. Mňam, mňam, mňam. Nejdřív ale musíme prostřít stůl. Ty si sedni sem, hopity. Návem to. Díky, Sulo. To je hezká míska. Tu máš, Pando. Bingu, tam sedět nemůžeš. Tady musím sedět já, protože Hypoty musí dohlížet na Balabala. Je ještě moc malinký. Dort. Tak počkat. Nejdřív si musíš dát šálek čaje. Tu máš, Hopity. Moc dobrý. Žádný tam nebyl. Aha. Tady máš. A ty taky. A trocha pro mě. Je výborný. Dobrůtka. A tady je dort pro Balabala. Říká, děkuju. Mňam. Hopity chce taky dort. No, musí si pěkně sednout, Bingu. Dobře. Tady máš, Hopity. O, děkuju. A jeden pro mě. Mňam. To je moc dobrý dort. Vrn. Chutnal ti ten dort, Balabale? Říká, že ano. A dal bys si ještě? Jo. Tak tady máš, Balabale. Hele, jak to, že Balabal dostal dva dorty? Má velký hlad, Bingu, vidíš? Ale to není fér. Hopity dostal jen jeden. Hej, ten je Balabala. Bingu, přestaň. Není to tvůj dort, Bingu. Odteď má Hopity zákaz chodit na moje večírky. Hele, dej mi Hopityho. Není tvůj. Ne, Hopity moc zlobil. Amo! Flope! Ano? Ano? Bing do mě strčil. Sula mi vzala Hopityho a dala ho do krabice. Hopity zlobil a... Ale ty zdala všechen dort Balabalovi. Chvíli. Co se stalo, Pando? Bing si vzal víc dortu pro Hopityho. Ano. Dobře. A Sula řekla, že Hopity zlobil. Aha. A tak ho dala do krabice. Aha. A pak do ní Bing strčil. No, každý se občas rozlobí, ale strkání ničemu nepomůže. A ani sebrání hraček někoho jiného. Ano. Tak, co kdybyste se vy dva omluvili? Já se neomluvím. A já taky ne. Oho, odkud se tady vzala všechna ta velká zloba? Pojďte. Vidíte ty mraky? Tak si jeden vyber, Sulo. Tenhle. A ty taky, Bingu. Tak jo. Tenhle. Dobře. A teď všechnu tu zlobu odfoukněte na ty mraky. No tak, foukejte. To je lepší. No tak, pokračujte. Já chci foukat na ten malinký. Dobrý nápad, Pando. To je ono, ano. No a všechna zloba je pryč. Ahoj, zlobo. Omlouvám se, že jsem tě strčil, Sulo. S Hopitym je nám to líto. Promiň, Bingu. Promiň, Hopity. Dobrá práce. Balaba říká, pojďme se vrátit na večírek. Ano. Dobrý nápad. Jdeme. No. Má mě rád, Flope. Ano, to má. A já ho mám taky rád. Můžeme si ho teď nechat? No, promiň, Bingu, ale pořád není Ach, náš. Jo.
Sunshine! Oh. To je Jilly. Oh. Ahoj, Jilly. Ahoj. Zdá se, že se jmenuje Sunshine, Bingo. Oh, ale já si ho chtěl nechat, Flope. Ah. Je to můj kamarád. Nechci, aby odešel. Já vím, Bingo. Ahojky, Bingo. Ahojky, ah. Popsy. Ahoj, Flope. Ahoj. Ty ses mi staral o Sunshine? Ah. Ano, staral. A máme se rádi. Ano. To vidím. Věděl jsi, že Sunshine je sestra Popsy? Je! Sunshine je holka, Flope. To ano. Hodná holka. Hlídáme s Popsy Sunshine každé úterý. Mám ji moc rád. No je to skvělý pes, viď? A taky trochu troufalý. Klidně si běhá, kam se mu zachce. To lechtá. Umíš to se psi skvěle, Bingu. Flop se bral jejího vínko a já ji naučil chytat míč. Takhle. Sunshine si hraje jen s lidmi, co má moc ráda. Chtěl bys si s ní hrát i příští víkend, Bingu? Oh. Ano, to bych moc rád. To je skvělý nápad. Děkujeme, Jilly. Chceš podržet její vodítko, Bingu? Oh. Jen než dojdeme ke mně. Ano. Tak pojď, Popsy. Můžu si hrát se Sunshine znovu příští úterý, Flope. Správně, to je dobře, králíčku. A Bingu. Hodná psí slečná Sunshine. Oh, to bude Sula a Ama. Ahoj, Bingu, to jsem já. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu, to jsem já. Ahoj, Sulo. Co? Ahoj, Bingu. Sula tě neslyší. Bingu, podívej, díky těm sluchátkům není nic slyšet. Nic, kromě Suly. Sulo, a proč chceš, aby nebylo vůbec nic slyšet? Cože? Proč chceš, aby nebylo nic slyšet? Cože? Řekni Bingovi, proč máš na uších sluchátka. Víš, Bingu, nemám ráda rámus, který ohňostroj dělá. Díky těm sluchátkům skoro nic neslyším. Vidíš? Potichu, nahlas. Potichu, nahlas. Potichu, nahlas. Je, to se mi líbí. Ty jsou ale moje, Bingu. Ohňostroj! Krása. Podívej, Bingu, to by mohla být pěkně hlasitá rachejtle. Kde? Kde? Tamhle, podívej. Tam nad stromy. Já nic nevidím. Já nic nevidím. Flope, pojďme prosím ven. Neotvírej ty dveře, Bingu. Pustil bys ten rámus dovnitř. Ale já chci vidět ty rachejtle. Ne, Bingu, jde z toho strach. A já se nebojím. Ale nemáš chrániče uší. Ne. Ano. Ne, ne, ne. Ta, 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 ta. To jsou ale hlasité rachejtle. Potřebují hned chrániče uší. Pojďme ven. Já raději zůstanu tady v tichu. Výborný nápad, Sulo. Zůstanu s tebou. Dobře, tak pojďme. Juhu! Bum, bum, bum! O páni, to bylo vážně nahlas. Jsi v pořádku, Bingu? No, ano. Bezva, tahle se mi líbí. To už to skončilo, Flope? To uvidíme, Bingu. Možná ještě nějaká rachytle bude. Je, podívej. A
děje? Byla to velká rána a Bing teď potřebuje trochu klidu. Oh, moc hlasité. Oh, ty náš chudáčku. Flope, ať už přestanou. Zastavit je nedokážu, Bingu. Ale třeba by šlo zařídit, aby byli tiší. To je v pořádku, Bingu. Tady je úplné ticho. Ten králík potřebuje nějaké chrániče. Jejda, tohle bude velká rachejtle. Vyzkoušíme tohle. Uši. Všechno krásně stichlo, Flope. Bingu, funguje to? Cože? Myslím, že ty kuchyňské chňapky na uši fungují. Ovšem. Páni, Bingu, podívej. Bingu. Co? To je v pořádku, Bingu. No tak, Bingu. Je! To byla senzační rachejtle. A nebyla moc hlasitá. To je dobře, králičku Bingu. Je!